O křeslo senátora se ve druhém kole doplňovacích senátních voleb utká lidovec Patrik Kunčar a občanský demokrat Libor Lukáš. Ti postoupili z prvního kola, které se uskutečnilo v pátek a v sobotu. V Otrokovicích sice vyhrála první kolo sociální demokratka Milena Kovaříková, ale to i v rámci celého senátního obvodu na postup do druhého kola nestačilo. Druhé kolo se koná v pátek od 14 hodin a končí v sobotu ve 14 hodin. Vítěz by měl být znám zhruba o hodinu později. Volební lístky pro druhé kolo senátních voleb nebudou ve schránkách, ale lidé je obdrží přímo ve volebních místnostech. Významného ocenění se dostalo Jiřímu Kubíčkovi, dlouholetému členovi Jiskry Otrokovice a úspěšnému trenéru veslařského oddílu. Za práci s mládeží a rozvoj mládežnického sportu právě ve veslařských disciplínách jej odměnil Zlínský kraj a následně také přijal starosta města Otrokovice Jaroslav Budek. My jsme dnes přijali na radnici pana Kubíčka, který byl oceněn Zlínským krajem za práci ve volnočasových aktivitách, kdy se věnuje. A teď prosím, všichni poslouchejte, od roku 1961 trenéřině a speciálně trenéřině mládeže. Jak když jsem sledoval, jaký byly jeho počiny první, tak můžu říct, že to, co vzal za ten správný konec, protože udělal velký nábor pro oddíl veslařský a podařilo se mu hned v té první fázi dostat velké množství právě hlavně mládeže tady k tomuto náročnému tvrdému sportu. A můžu říci, že zvláště v té první vlně byli ti, kteří potom později uspěli nejenom v rámci České republiky, nejenom v rámci Evropy, ale také na celé zemi a dokonce i na olympiádách, kdy bratři Svanovští v Mnichově dosáhli na stříbrné medaile. A nebyli to jenom oni, ale byla to další spousta velice talentovaných a šikovných veslařů, kteří v podstatě byli vychováni v Otrokovicích, ale přišli do Duklí Praha, která měla tenkrát nejlepší zázemí a vychovávala právě reprezentaci pro celou Českou republiku. Takže v této chvíli můžu říci, že jsem ještě nezažil nebo nesetkal jsem se s člověkem, který více jak 50 let se věnuje mládeži a je to naprosto neuvěřitelné a moc oceňuji taky, že tam ten optimismus, prostě ty úsměvy a to rozdávání radosti trvá i nadále, takže pan Kubíček je pro nás pro všechny obrovský vzor a řekl bych, že vnímáme ho jako naprosto mimořádný zjev v Otrokovicích. Největší radost v podstatě to je etapa, to je ta první, kdy se s ním začínalo a kdy vlastně s proroštěnýma rukama olympionici a mistři Evropy před 30 lety, nebo kolik už to je. No a druhá radost je nedávna. Vnučci dosáhli na tituly mistrovství republiky, startovali, reprezentovali. No a potom veslařský klub funguje pořád, jak má. Před lety, když jsem byl ještě tady, tak to samozřejmě bylo značně omezené. No a předtím jako zase při zaměstnání se to dalo dělat, tak jako to jsem byl podstatně mladší. Já jsem v tom vyrůstal už od malička, co by sokolík malý, takže mi to nedělalo problém. Nové dva kontejnery na oděvy i textil určené pro charitní účely se v Otrokovicích osvědčily. Po vánočních svátcích byly zcela plné. Pracovníci diakonie z Brumova proto měli plné ruce práce s jejich vyklízením a to je podle nich velmi dobře. Stojíme tady před kontejnerem, který by se měl během půl hodiny vyvážet. Myslím si, že nikdo ani nečekal, jaký bude obrovský ohlas na umístění kontejnerů, protože oba dva kontejnery, jak tady tento, který je na ulici Tylové, tak kontejner na ulici Hlavní jsou dneska plné. Takže dneska se uskuteční první odvoz. V podstatě máme už první ohlasy na kontejnery. Každopádně to, co bychom chtěli poprosit, protože kontejnery, jak vidíte, tak jsou poměrně hodně plné a ty sklápěcí mechanismy se zaplňují oděvama, tak chtěli jsme požádat občany, kteří dávají textil do kontejneru,
jestli bylo možné ho zabalit do nějakého igelitového pytla, aby vytvořil takový kompaktní balíček, protože ono se to v tom kontejneru potom líp skládá. Ale samozřejmě není to bezpodmínečně podmínkou, budeme rádi, když samozřejmě se ty textilie a oblečení dostanou do kontejneru i tak. Ten mechanismus funguje tak, tady už to není pořádně vidět, že tady je taková kolébka, která slouží, nebo je uspůsobená tak, aby se ten textil z toho kontejneru nevybíral. Takže když to tam dáváte, tak bych chtěl poprosit dát do kolébky a potom skutečně tu kolébku dorazit. Je tam potom taková násypka, která vlastně slouží k tomu, aby se ten textil v tom kontejneru rozprostřel. Když to bude v balíčku, tak v tom kontejneru se to potom rozprostřelí. Takže to je jenom takový první praktický postřeh. Jinak chtěl jsem upozornit na to, že tady jsou čísla v případě, že ten kontejner je plný, tak pokud budete tak hodní, zavoláte na toto číslo. Byly tam přes Vánoce trošku problémy, protože toto číslo nefungovalo. Samozřejmě, že budeme na diakonii chtít, aby pracovníci na ta čísla reagovali, nebo když bude na ty telefonáty reagovali. Můžete samozřejmě zavolat i na městský úřad, na odboru životního prostředí. Rádi tuto informaci zprostředkujeme. K rozšíření o dopolední provoz wellness centra došlo od nového roku ve sportovním areálu Baťov. Rozsáhlejší provozní doba tak reaguje na požadavky veřejnosti, která má o wellness v areálu stále větší zájem. Rada města schválila prodloužení otvírací doby wellness ve sportovním areálu Baťov a tím jsme vyšli vstříc veřejnosti, která v těchto zimních měsících požadovala rozšíření této doby. Veřejnost více využívá místní hydromasážní vany nebo virpuly, ale také využívá služeb masera, který za ten rok, kdy tady provozuje praxi, si získal oblibu mezi Otrokovany i širším okolí. A proto rada města vyhověla tomu, aby rozšířila provozní dobu ve sportovním areálu Baťov ve wellness a bude možno navštívit tyto prostory wellness, kde právě stojíme, i mimo ty hodiny, které tomu byly doposud určeny. Od tohoto rozšíření si slibujeme taky to, že ti, kteří se sem třeba nedostali na masáže, tak se sem dostanou, protože přijmeme druhého maséra, kterou masérku, který tady tyto praxi bude provozovat. Stejně tak rada města schválila, že tyto prostory wellness budou sloužit i lidem imobilním, to znamená, do konce ledna bychom chtěli pořídit takovou závěsnou plošinku, která pomůže lidem, kteří jsou imobilní, k tomu, aby mohli také navštívit sportovní areál Baťov, který je bezbariérový, akorát ten wellness jsme do té doby neměli bezbariérový, teď už ho mít budeme, takže budou moci přijít do těch hydromasážních van, virpoolů nebo i sauny. Můžou lidé vedle wellness centra využít i sportovní plochy v zimním období? Mohou využít všichni sportovní plochy i v zimním období, protože sportovní areál Baťov je koncipován jako prostor pro veřejnost, to znamená, každý, kdo sem přijde, bude moct v tu otvírací provozní dobu, která je stanovena docela široce, každý den v podstatě, tak tady bude moct využít prostory sportovního areálu Baťov bezplatně, ať je to víceúčelové hřiště pro 15 druhů sportu nebo umělý trávník pro fotbal či další jiné sporty. Přece jenom v zimním období, ale ten den je tak krátký, že se nedá moc sportovat za bílého dne, za slunečního svitu. No i s tím jsme počítali, samozřejmě sportovní areál Baťov je vybaven umělým osvětlením, jak víceúčelové hřiště, tak velké sportovní hřiště s umělým povrchem jsou vybaveny umělým osvětlením. V posledním měsíci jsme dobudovali taky záchranné sítě nad hřiště s umělým povrchem, takže i okolní obyvatele okolních domů jsme jim vyšli vstříc, protože jim lítali balony do zahrad, hovorově řečeno, a jsem teďka tomu rád, že jsme ten slib, který jsme jim dali, tak jsme splnili to soužití s tím okolím v rámci toho sportovního areálu a obyvatel místní části Baťov, teďka jsme tomu podali trošku pomocnou ruku a jsem tomu velmi rád.